Poslední kapesník. Poslední kapesník tohoto žalu, plný šušňů mého žalu. V každém šušni, nebo já nevím, žiju už dlouho v Praze, tam tomu nerozumějí. Holubu! Plný holub. Ale jeden holub, lepší holub na střeše, než plný kapesník šušňů. Pláču už týden, pohádal jsem se s nejlepším kamarádem. S nejlepším kamarádem, protože už jiného nemám. Nejlepší jediný kamarád. Panelák je plný lidí, se kterými se dá pohádat, ale žádný z nich není nejlepší. A ten, co je nejlepší, protože je jediný, ano, je to trochu znouzecnost, jo? Já si myslím, že z toho trochu děláte vědu. My lidé? Ne, ne, vy, Bedřichu. Já mám vždycky takový zvláštní pocit na břichu. Já mám prostě takovou tenzi, jak jste mi říkal, prostě vždycky, když mám tenzi na břichu, tak to znamená, že mám nějak promluvit sám k sobě a říct si, kde to vlastně bolí. A pak si říct jako, jo, bolí to, nic s tím jako neudělám. Ten doktor, jak jste mi říkal, jak se mám pamatovat, doktor, bolí to, nic s tím neudělá to, doktor, bolí to, nehojí to. Kouše to, obškrábe. Jste moc expresivní a vlastně moc extrovertní. Ale já jsem ní, já jsem duši. Ale pouze v tom předávání toho smutku. Já jsem tady sám, v tom paneláku a čekám, jestli se z toho nejlepšího nestane nejhorší. Paneláku Radek Lák. Paneláku inženýr pan Radek Lák. Chtěli jsme se, jsme o týden dřív, chtěli jsme se seznámit, já jsem se tu se ženou právě rozvedl a přistěhovali jsme se v nevhodný okamžik toho rozvodu a teďka nevíme a chtěli jsme se vás zeptat na to, jak je to vlastně se stupačkama, jestli vy jste domovní důvěrník a jak je to s rozvodama, teda to je shoda okolností nějaká, no, je to trapné, ale prostě je to trapné, je to jak zadělat rozvody vápné. Potřebujeme rozvody, ať to zapne. Máme tam pořád tmu. Já vám tam udělám světlo. A já myslel, že si budeme muset najmout nějakýho člověka. Teď s ním jako Martin Kišperský. Můžete si najmout mě, protože já jsem důvěrný kamarád všech v tomto paneláku, jak mi říkají. Paneláku. Jsi sladký, nebo sladko-kyselý mám rád, protichůdné chutě. Oh, dnes, když půjdu na kutě se svou ženou do postele manželský, už dneska trochu rozdělený. Dali jsme je od sebe, byli naštěstí z dvou půlek složený. A ty dvě půlky, o ženy, to už snad nebude, a někdy to snad já nevím. Já se cítím ukožený. Já se cítím ukožený, no to
přicházet, bože. A přišel jsem o Jarku, Radku, Terku, i tu, která předtím byla zvířátku. A kroti Terka duchů přicházela za mnou a říkala mi vždycky, Peťo, podívej se na to, ty máš ve své hlavě takové nějaké šovinistické keťo. Ty máš vlastně ty holky, no tak ničemu, ty máš ty holky, ty holky, ty holky, ty holky, ale oni jsou to taky já holky. Nechtěl jsem se vám takhle svěřovat na první schůzce, myslel jsem, že se bude bavit o těch rozvodech. A zároveň se nám tady rozvodňuje ta velička a já trošku nevím, jestli moje malička umí plavat. Teda, já v tom neumím plavat. Já neumím plavat ve vztazích. Já prostě neumím plavat ve vztazích. Víte, já jsem si vzal s sebou toho psychologa, s sebou pro jistotu na ten dohovor o té přestavbě. My budeme totiž řešit to jádro. My řešíme... Já je to zhoda zároveň jako jádro. Jo, a ještě je tam to jádro, prostě a ty půlky. Prostě. Já můžu říct, že vlastně jako takhle se mi ještě dosud nikdo nepřišel představit. Že je to vlastně... Já jsem Ludvík Ošmera. A to je hezké, děkuji. Ten můj psycholog přestroje mu hlasové. Se mnou mluví normálně ale to je hezké, že bychom to mohli možná nějakým způsobem využít, že... Já mám břichu, prosím vás. To je krásné, kuci. Ne. Zkuste to trošku brzdit. A vy jste říkali, to pouštím. Já kvůli tomu jsem používal ten impregnační kapesník, tak tady pojďme úplně všechno, mám ho už třetí rok. Já vím, ale na schůzce s notářem. Jasný. Je to důvěrný, kdo toho důvěrný. Za notářem jdeme za dvě hodiny. Já to říš, obrvíte se tam. Ne, já ho hodím úplně všude. On má takový, že on je hodný. Já jediné, co mi vadí, že mění hlas, protože to máte. Ty vždycky máte, já si vždycky říkám, že tady je nějaký zevčí bohumil a ceplechy. Aha, ale jako já třeba bydlím úplně v poslední patře. A když přijdu někdy jako do koupelny, tak to jako byste chtěli slyšet, teda nechtěli slyšet, co já tam dělám. Poslední patře to vždycky zní, jako když tam někdo natře. A ano. Vy natíráte taky, protože mi potřebujeme i vymalovat. Ne, já jsem tady trošku jiný. Mrk? Je tam nějaké mrkne, které nechápu? Yeah. Ano. Nechápu teto. Teto? Ty se mě poznal? Já jsem se snažil celou dobu být inkognito a být úplně v tom nejvyšším patře. U výtahu? Aby mě nikdo nepoznal. Už tady mění hlasy dva lidé, já to nesnáším, já prostě nesnáším měnění hlasů. Já i ve volbách vlastně nikdy, prostě já vždycky, já už volím zelené, prostě já nevím, od jak živám. Od té doby, co jsem viděl Rákosníčka Bobudek, který byl sympatický, prostě taky ta příroda nějak, že jo. Ale to vy víte, to vy všechno víte. Víte? Teto. Já jsem si myslel, že nikoho z rodiny už nepotkám. A že si udělám to své ghetto, teto. Že budu tady v tom svým normálním jako ghetto. Jako znáte z tetního vlka, četl jste to, teto. Četl jste to také, vy jste Jungian, že byste to museli čít. Četl to povinně. Ne, takhle ne. Zas neměně hlas to. Takhle ne, to jsme ve smlouvě měli, to je strašidelné. Ach, on si to vyměnil a vyměnil se to v dodatku, ano, bylo to v dodatku číslo 5, kurva, zasranej dodatek číslo 5, že jsem to podepisal. Já mám 1500 každý... 15 sekund! Ano, 15 sekund za 1500 terapie korun. Je to šílený terapie korun? Protože, víte, co je to terapie korun? To je terapie, když se cítíte v životě jako král, ale není to pravda. To vymyslel tady pan Břehule. Pan psycholog Břehule to vymyslel, je to terapie korun, je to vlastně taková ta falešná... A já jsem ještě lev, narozen ve lvu, jo, to je prostě nejhorší, já mám strašnou ve lvu. Já prostě... Já mám místo hlavy ve lvu. Takže...
Já bych doporučoval, vytáhněte peněženky. Ty nám to chodí už automaticky. Což jsem jeho teta, to přece neznamená, že bych za ně měla všechno platit. Já jsem se odstěhoval, já jsem se chtěla od celé rodiny odstřihnout. Já taky, to je nám společné a proto se vlastně tady... Hele, já potřebuju důvěrníka, já potřebuju člověka, který mi to tam vymaluje, který mi dá rozvody, ale potřebuju se socializovat se svou rodinou. Já jsem se pak s rodinou rozešel třeba v 17 letech. No já jsem v takových letech... To je strašně patová situace. Já, to je patová. To se budeme dělat, že se neznáme, že no a to jo. Ke mně nepřišel za důvěrníkem a já pošlu toho malověrníka ze spodního patra. Budeme dělat. Tak se mám stěhovat? Mám se kvůli tomu, že ty se sem chceš nastěhovat, mám se odstěhovat? Ne. Jak ne? To je otázka pro stěhovat. To je prostě... Kdo má ve své vnitřní hovado, nesmí se odstěhovat ze své duše a musí vystěhovat hovado, to jste mi říkal taky, prostě a pak jsou na to falešnou korunu, že jo, koruna sem, koruna, korunka ke korunce, prostě dá se to všechno pryč a celý národ bude spokojený a všichni budeme bez čeka. Tak se dohodnete, ona bude jezdit výtahem, vy budete chodit po schodech. Já se nebudu, ale si nebude mě vytahovat výtahem, ježišmar, to je fakt laci, nevíte, to jsem řekl samozřejmě, já vím. Ale prostě, pojďte si zpívat písni. Smutno. A já se u něj zase vysmrkám. Topím se ve svém kapesníku, někdy v něm dokonce i spím. Někdy v něm spím i několik týdnů a pak stydnu spolu s ním. Víte, co to znamená? Teplý sopel vystydne, on zatudne. A je to hned, je to hned ten problém. Někde může tom kovíšku jít, tak co za mámo. Jo, chtěl jsem se oprostit od rodiny. Chtěl jsem se oprostit od rodiny a od její dní do hodiny, do minuty, do sekundy, do prdele pryč. Ale dostal jsem vízum a mám jenom schýzu. Mám tuto strašnou krízu a přitom ztratil jsem i lízu. Když jsem ztratil lízu, byl to poslední člen mé rodiny, který řekl mi adie. Na to nemám rým, mám jen rýmu, jen si smrkám a zpívám klárie. Tady je. Lízu? Jestli přijete ta přeločená za Lizbek, se posaru. A to se mi stává často. I na průjmy. Tady bylo to, proto všechno, proto ghetto. Takže může přijít vlastně kdokoliv. Ano, je to pravda. To je jenom pravda. Kdokoliv přijde, já se posaru. To je normální, já jsem si na to říkal, tak upozorňuji, že se to stane. Dobře. Dobrý den. Stál jsi něco? Normálka. Budu dělat, že jsem spokojená. Přemýšlím, kdo přichází. Vy přicházíte ke mně. Tak to je relativní, že jo? Protože také je země kulatá. Takže z druhé strany se může zdát, že se od vás vzdaluji. Pokud neříte dezolátka teda. Lízátka mám ráda. Je to nápověda, Lízo? Jsi Líza, která je maskovaná za tetu, která byla maskovaná za domovního důvěrníka? Já se z toho... No je normál. Tuba míru. Tuba míru. Ta entita řekla heslo tuba mirum. A já jsem si říkal, až kam, do jaké hlubiny to heslo vleslo, odkud se vynělo, odkud z mého Hadesa zevnitřního, z mé Styx řeky prostě. Ta řeka je úplně plná traumat všech, jako šaumán mají trauma, řeka pohlavní Styx trauma, všichni mají i Kinder Styx.
trauma z dětí, trauma ze sexuality. Ježišmarja, člověk je dospělý a kolik se toho vzpomene u psychologa? A to bych nazval takovým... takový antop. Ty vaše metafory, třešničky možná, tě to začalo, to jsem ještě pochopilo. Mluvím za své ego. No, jednak, ta sexualita, to je extrémní. To je extrémní vždycky a všude. Mě si nevšimněte, já chodím po vaší ordinaci jen tak. Jsem nahý. Právě proto, já si vás chci nevšímat, ale... Mohu se zahnat do svého kapesníku. Já bych začal tím, přesně, že byste se oblékl. A já si spíš nageluju. Bude takové vánoční nagelení. Vánoce, chtěl bych si nagelit vlastně... Chtěl bych být sám sebe vánočním stromečkem. V bezpečné vzdálenosti. Co je bezpečná vzdálenost v kapesníku? Ale ano, prostě slékl jsem se prostě, protože mě to nějak přišlo... A vidíte? Já se topořím. Automaticky jsem se stopořil, jako... Ne tím, že jsem se svlékl, já jsem se vlastně svlékl proto, abych se uvolnil, abych nemusel se těsnit. Tísnit. Obrovský penis. Velmi tenký, ale obrovský. Tenký, ale velký. Velký, ale tenký. Nevíte, jaká je, tak je to prokletí. Už na základ se mi říkali, užovka. Dřevěná užovka. Když na to přichovali. A to se s váma pak táhne, no táhne. Ale jo, někdy táhne, někdy prostě... Někdy chvostě prostě... Ale prostě moc zas pokať, jo? Jako... Pardon, někdo přišel? Cítil jsem, jako by někdo přišel. Mám předtuchu. Taková předtucha, je to předtucha. Mám na své zadku předtuchu. Je to neuvěřitelný. Kolik vos? Ano, po vzoru Micka Jaggera jsem svou erekci zařizoval, protože nemůžete postavit penis tak dlouhý vždycky do té délky, kterou si představujete. Těch tělísek není tolik. Tak jsem používal včelky. Jako Mick Jagger. Je vyčteno z literatury. Ptal jsem se majordomem jednoho erotického podniku. Byla jediná šance, kde jsem se mohl uplatnit. Stával jsem před Erotic City jako živá reklama. A za sebou jsem měl takový modrý graf, takový diagram. Cítil jsem se hrdě. Byl to snad jediný moment, kdy jsem se v životě cítil doceněn. Cítil jsem své zuby, usmíval jsem se a přemýšlel jsem o svém vzdělání. Jsem letecký inženýr. A když jsem letecký inženýr, stačí mi dvě decky a tvářím se vědecky. Ale k čemu mi to je? Protože můj projekt, který jsem udělal, stál za hovno. Na to jsem zbalil prostě tu květu. Já nevím, že to nebylo k světu. Já jsem nebyl k světu. A pak jsem našel na tu sexuálního světu tady před Viagramem. Křepčím? Křepčím. Ano, říkali mi chvost. Jsem rozťah chvost. Rozťíku. Ano. Tam jsem trošku roztíkaný. Přicházím, neposer se. Děkuju, ty jediný víš, jak mě přivítat. A promiň, ale stejně zpí. Nezlob se ještě. Ale upozorňuji třeba SMS-ku.
SMS-ka. Zpívá Líza. Přišla mi od Stínka SMS-ka. Že SMS-ka. Že jsem městská intelektuálka. Že bydlím na Letný. Myslela by to Rostík za Letný. A že by mě chtěl vidět i jinde, než tam, kde věčně stojí. A říkal, já to umím ovládat. Je to jenom práce, že jo? A ty včelky na chvilku budou mít pohov. Ještě bych to dál. Zašli jsme s Lízou do vinárny. Ahoj Lízo, ty tady vlastně pracuješ. Ty jsi mě pozvala sem, když tady pracuješ ve směně. To je hrozně milé, protože mně připadá, že vlastně lidi se někam jako pozvou třeba na rande a dělají ze sebe něco, co nejsou, a vlastně já teďka vidím, co ty seš. My jsme se poznali v mé práci, můj penis znáš a víš také zároveň, jaký na to mám názor, že to je fakt jenom práce. Uvažoval jsem i o kupírování, já bych to tak jako řekl. Ale pak jsem se dozvěděl, že na konci jsou nějaký důležitý, prostě, že bys to muselo jenom jako někde druhá třetina, nebo tak. Proto jsem tě pozval do svého podniku, kde já budu za partultem a ty budeš sedět prostě trošku dál. No to je relativní, protože já jsem vlastně dost blízko, i přesto. Ale já jsem za tím partultem, to je bezpečné. Já jsem taky za ním vlastně. Ale jenom částečně, pamatuješ na Sexánu? Ano. Otázka je, jestli to nebo. Ptá se kdo? Majitel? Ne. Břehule? Ne. Ani Břehule. Ne. Tučňák. A hraje dál? Ano. Dobře. Tučňáku, ty jsi Tučňák, který jsi asi učeň tady, který má Tučňák z... Ne, já tady dělám na dokonce. Já tady hraju. On tady dělá pohodu, já tady dělá hudební pohodu. Přesně, jo. A je to, tak to není kuchař číšník, ale kuchař hudebník. Ano, kuchař hudebník. Jazzový hudebník. Či kuchař jazzový hudebník, ano. Já jsem kuchař. Já jsem hrozně často puchař. Přišel jste. Ano. Já... Počkejte, já jsem se zapojil pochadit. Nemám z čeho. Je to zajímavý. Mě se stáli asi půlky s tou trémou před tebou, Lízo. Ne, nestáli. Jsem sám sebou, naštěstí jsem sám sebou. A to se mi to je strašně musutý. Nikdy jsem si to takhle nedokázala říct. Tak z oči v oči. No, protože jsme se nikdy bavili. Jsem tam tak postával doslova. Trošku zpozdálí a SMS-kovali jsme si třeba. Jo. Nebo textovali jsme. Jestli mi chceš tu skleničku podat, tak nemusíš podávat. Tam si nějak vezmeš? Já si nějak vezmu. Už ji mám. Jak ti chutná to víno? Já jsem myslel, že si to bude líbit, ten trik, co jsem objevil někdy ve 12 letech, že mohu v podstatě třeba ve škole si půjčit gumu z vedlejší se zadní lavice, když se to tady přihodnil. Tak mě je to trapný, ale já to nechci dávat najevu. Ale je to jedinej, kurva, trik, já vím, to, já mám tady zůstat, že můžu mlakat. Je to jedinej trik, který prostě já opravím. Víš co, já si připadám, jako v životě jsem sebehodnotu získal jenom tím, že umím tento trik. A opravdu si myslím, že, jak se říká, krásný holky to mají těžký, tak kluci s tímto vybavením, prostě to je ještě horší. Tak to si myslíš říkat posměřovat a já tě mám chápat? Od toho jsem tady já. Tučňák, ty mě budeš chápat? Nebo si vykáme? Já chápu. Vždy to. Já už jsem se vykálil. A vykáme si nebo si vykáme? Můžu se i ty kálet. Já už jsem se taky vykálil. Ty se první, kdo mě pozdravil. Tímto způsobem jako já zdravím. Točňáku. Ale já to dělám bez... Děčně. Já to dělám bez nutnosti, aby někdo přišel do místnosti. Je to náhoda? Nebo osud? Nevím. Nemyslím. Ukažte mi guláno. Myslím, že to byl ten moment, kdy jsem poprvé ve
začal jízdu ztrácet už na prvním rande, protože jsem se začal zabývat guánem tučňáka. Protože jsem měl pocit, že mě prostě někdo chápe a ona... Já jsem necítil, že ona mě chápe, ale ona mě chápala. To je ten problém. Empatie nula. Já jsem si říkal, že on tam prostě sedí a povídá si s tučňákem. A asi si myslí, že já vůbec nechápu, protože se mě nezajímá, protože vůbec není empatický. Jak může být empatický někdo, kdo si musí udržovat odstup od lidí minimálně metr a půl? Ty slyšíš to, co já si myslím? V budoucnosti. Já slyším to, co vypráví v budoucnosti, ano lidem. To je moja vlastnost, ano, to já mám normálně. Když na to znamenám se pohořeli i s tím psychologem, Břehulem. Protože já jsem prostě slyšel, co on mi řekne v budoucnosti a říkal jsem, ale to je mi hovno i teď. Chápeš prostě, já vím, co mi poradíš za 14 let, kdy u toho nebudu pořád ještě sedět. Jako debil. Promiň, Břehule, ale jako debil. No, nechtěl bys si svého talentu využívat nějak efektivněji? Metr a půl peru je talent? Ten, to je prokletí, to je predispozice, to je... Ale já vůbec nemluvím o tvém peru. Jo, pardon, o tom celou dobu mluvím, ne? Ale jaký jiný talent? O tom, že dokáže vidět budoucnost. Hodiny na jednom místě. Posrat se, když někdo přijde. Když někdo přijde. No, to je určitě zajímavější. Vidět do budoucnosti. Ano. A to mě nenapadlo. Mně taky ne, no. Protože u mě to denní chleba, jo? Protože... A mě to není denní houska. Zkusil jsi někdy vsadit třeba? Fůj, tak s toho žiju. Jako, myslíš si, že to, že tu práci dělám pro peníze tam tu před Erotic City, to dělám pro zábavu? Já chci přijít mezi lidi nějak. A hlavně bych chtěl přijít mezi nějakým mnohem. To je strašně komplikované. Já chci přijít mezi nějakým mnohem. Konečně, ale myslím to jako citově. Já jsem panic. Mně je 64, já jsem panic. A to právě bylo těch Beatles, té písnice When I'm 64. Já jsem už věděl ve 14, co můžeme bude navázat s tím guánem. Můžem. Třeba to někam povede. Tohle to někam nevede? No, začínalo. A myslíš, no právě, a proč jdeme do guána? Když to začínalo vést. Já klidně jo, ale jenom potřebuju... Ne, s tím guánem začínalo. Když bych navázal. Mně se zdálo, že s guánem to někam nezačínalo, ale můžeme to zkusit, tak pojďme. Chceš navázat svoje guáno na jeho myšlenky? Já bych rád taky viděl do budoucnosti. Protože já bych chtěl, aby ten problém možnosti vlastně nebyl jen v těch výkonech, ta sportovnost, ten hokej, prostě ten fotbal, to nagáno. A možná léčbou je guán. A možná, že když uvidíš potom to guán, tak potom to si prostě uvidíš hovno. A neuvidíš budoucnost. Ale mi se to líbí, že vidím budoucnost, já mám z čeho žít. Já si myslel... Mně to vyhovuje, takhle. Mně to vyhovuje prakticky, existenčně a nevyhovuje mi to existenciálně, protože vím, že jsem to nikam nedotáhl v budoucnosti. When I'm 64. Ale to se dá přece změnit v současnosti. Ne, sorry, to jsem uhnul. Ne, já ti věřím, já se snažím o tom přemýšlet. Ne, to já jsem uhnul. Takže, kdybys to měnil v současnosti a pořád viděl v budoucnosti, že jsi to nikam nedotáhl, tak to je teprve. To jsem právě zkoušel. Jo, takhle. Já bych vlastně potřeboval nejvíc, aby neexistovala budoucnost. Proto ty se posíráš, vždycky, když někdo přijde. Ty už to víš, ten člověk přijde a bude to nahoru. A bude to úplně nahoru. Tak rebník rozhodnout, když to bude dál. Kdykoliv někdo přijde, je to nahoru.
neměl ani po hlavní styl, cítím se jako debil. Přemýšlí o ztrátě erekce, což možná chce, protože by to bylo možná lepší. Mohl by se přiblížit více lidem, aspoň jednomu. Ale pak by se nepřiblížil mezi stehna. To už je možná minulost. Nejhorší je vytvořit časovou smyčku a nemoci se z ní dramaticky dostat. To je prostě nejhorší situace člověka. Co když kvantové teorie je to jiná, která v kvantové praxi? Co když kvantové praxi? Co když kvantové praxi? Co když kvantové praxi? Co když kvantové praxi? Přijíždí nějaké pěkné taxi a říká jedem tam. Jdem za nějakým pěkným životním výkonem, za nějakým možná i do minulosti, protože ano, kvantové praxi se jezdí jaksi taxi do minulosti. Kvantové praxi přichází jaksi tyhle blbosti. A já se opravdu vydávám taxíkem do své puberty. Tehdy byl můj kapesník pouze malý. Ano, to se mi nepovedla první onanie. Slyšel jsem od kamarádů, že je to perfektní. To bylo perfektní. Já jsem připravený malý kapesník. A nic, nic nepřišlo. Nic. Snažil jsem se představovat si něco, ale jediné, co jsem si představil, byla matka představená. Jeptiška, prostě starší jeptiška. Protože jsem věděl, že budu potom starý a panic budu až do starších let, tak jsem si rovnou představoval jednu matku představenou, která by mě mohla trošku. A já jsem byl před ní postavený. Postavený před... No, já bych řekl, že už ve 12 jsem nesnášel změněný hlas. Jak se ke mně dostal můj budoucí psycholog Břehule, když jsem zrovna psal domácí úkol z fyziky? Já nevím. Teď jednou jsem. Přišel z budoucnosti. Mami? Prostě. Ty říkáš, že děláš úkol z fyziky? A na co máš tady kapesník? No? Protože jsem sledoval, jak věci padají dolů. Prostě padá dolů? Já budu dělat, že jsem to neviděl. Chápu, že jdeš do puberty. Jak padá kapesník, to je blbec. Takhle se chová psycholog. I když z budoucnosti. Počkejte se mnou, ale matka, má, kolik má matka v tuhle chvíli, ale tím pádem. Jen tak na matko, matko. 37. Abych ty byla víc. Takže znamená to, že v mé budoucnosti mládnou jenom muži? Ne, ty to vychází. Co vychází? Já se umřu! Já to vím! U 39 tě srazí vlak! No? Protože tě to bude prát na 60! To si nemožná říkat! A to řekl už prostě asi, když se poprvé rozmluvil. Jenom, že mi nevěří. Má matka mi nevěří. Nikdy mi nevěřila. A v 39 bác!
a uvěří. A jsem před Dalakem. Pokud existuje nějaká spravedlnost, nějaký život po životě a přijde tunel, prostě máte to jako tunel, rozumíš, jako život, film života, tak ona... Já jsem ti celou dobu nevěřila. Tak. A ona ve svém filmu života uvidí, jak se mi to 60krát, 70krát říkal, prostě na každý Vánoce, na každý narozeně říkal, ale udělejme ty Vánoce hezky, umřeš za 2-3 roky, prostě vlak. Já myslím, že je to taková ta, jestli to není taková ta přivolaná pravda. Taková ta... Přání otce myšlenky. Přesně. Jenomže otec tady no, dlouho nebyl. No, otec tady chybí, to je pravda, otec absentuje. Ano, já vím, pane psychologu Břehule, že si to řekneme na dalších 30 let znovu. A já jsem to všechno musela odeřít s tím a tím pakem. Břehule, já se jenom divím tomu. Odřít smrt, to je normální. Ona se odřela o ten tunel. Ale, pane psychologu Břehule, Mně se nelíbí to, že jsem vám některé věci řekl ve 12 a v mých 60 jste dělali, jako kdybyste je slyšel poprvé. Tak i psychologie člověka zapomněla. Ale já myslím, že tohle je umění psychologa. Řekl zapomnout. Jakože psychologie člověka má Alzheimera? Ne, kam jsme se to dostali? Já si nemůžu pamatovat všecko. A zahrála Koleda. Hrála krásná koleda, ale tato hádka probíhá o Vánocích. A matka si na svou hlavu přidělala lokši. Takovou slovenskou pizzu. Maminko, se snažila udělat nám krásné Vánoce každý rok, ale měla na to speciální názor. Měla esteticky úplně vyhraněný Vánoce. Říkala si, když si na hlavu dám lokši, tak se vám to bude líbit, hoši. A my jsme na to říkali, je to horší a horší a horší. Čekali jsme tu lokši každý rok. Fuj, lokše. Já navíc nesnáším prostě jako tyhle těstoviny a tyhle. A matka tam stojí a brečí. Takhle jsem si to nepředstavovala, říká matka. Nejsem matka představující si něco takhle. Mami, teď je mi už 52 a ty jsi po smrti 17 let, pokud to počítám, dobře, nepočítám, ale chtěl jsem ti říct, že tehdy, jak jsi stávala s tou lepší, ještě do toho posledního dne, než jsi šla do toho tunelu, plně už podle mě jsi šla instinktivně. Jsem tam chodívala prostě každý druhý den. Tak to tam táhlo. A vlak jel až za 20 let. No. To neuvěřitelně vzácný spoj. Ten jízdní řád jsme si koupili v roce 1936. Od té doby bylo možno jej vidět tak často jako kometu přitom. Jízdenku jste si koupili. Mezi tím vyřadili jízdní jídelní vůz. Já jsem pak viděl toho kanibala průvodčího tam jak jízdenku. Šílený pohled, hrozný, prostě jsem s tím vlakem nechtěl nic společného, protože to bylo dávno pryč, to po něm, byl to aftertrain. Povlak. Ano. Povlak na mé duši. Mámi, já jsem ti chtěl mámi říct, že to celé, to lepší, to jsou jenom brýle mámy. Ty jsi prostě nasazovala na hlavu něco, čím jsi nám chtěla někomu kolem říct, prostě i tomu manželovi, že ten. Že tu není, že ten manžel tu není? Není. A to bylo to nejhorší, že ten... A víš, kdybyš to, že ten řekla s těm dětem. Já jsem ale se ti snažila nahradit i toho otce, kterého si neměl, ani si ho nepoznal. Ty místo toho smažila lokša. Jo. Ty jsi tak snažila, že jsi smažila tolik klobouků, tolik lokšových klobouků. Šli na dračku. No to bych nepřeháněl. Koupili si tvoje kámošky a teta odebírala vždycky tak 5-6 ročně. To, za to jsem je nesnášel. Doufám, že už nikdy nepotkám. A já vím, že ji potkám, že jo.
Ne, není, ne, mami, nejsou všechny věci. Padá tě on! A pozor! Viděli jsme mámu, které spadla do kše. A jako vidíme, že lokší pravděpodobně skrývá nějakou zvláštní věc. Plešku! Má v hlavě díru. Máma má v hlavě jakousi zvláštní. A smíne fialové světlo. Matko, to není mariánský výjev, že ne? To by nebylo tak škaredé. Co se děje? Jsme svědky vylití ducha? Matce se začal vylívat z hlavy duch. A byl to duch otce. Duch otce. Jako Hamletovi. Matka se pokusila vepřové maso namlet. A přitom se stalo to, co nechtěl ani Hamlet. Táto. Místo činu. Tát ort. A jednou v místnosti byl návětec. A to jsme si slíbili, že už nebudeme hrát o otcích. Teda já vnitřně. Synu? Synám, otče, synám před tebou. Nikdy jsem tě neviděl, ale tak moc přál jsem si tě poznat. Čapí nohy, to levici, jo, moje dřeč. Viděl jsem tě ve snu, který jsem ještě neměl. Normálka, asi jsem po tobě. A pak jsem provedl něco velkého. Tobě, ty ses potatil. Ty máš také obří pes, otče. Ten jsem ti daroval. To je danajský dár, bráto. To je medvědí služba. To je penis mezi debily. Mercedes mezi opravdu blbými auty. Sta! Stovky hodin. Stál. A pořád lágo. Můj Nelado, já vím, že mám dokonce několik levobočků, ty máš několik levobočků. Ne. A že mám několik bratrů rozsedlých po celé, a ty zládoval. Já jsem Nelado. Ve chvíli, kdy jsem doládoval, můj penis mi umřel. Ty jsi můj zdědil. Kakám jenom proto, že jsi přišel a tím tě vlastně stvrzují, že jsi tady. Je takové, z mého pohledu, takové razítko. Proto se tvá máma o mě nikdy nezmínila. Protože jsem přestal být mužem. Tomu nerozumím. Daroval jsem ti všechnu svou sílu. No já ji nevyužívám vůbec, jak čemu to bylo teď. Ale to já jsem v tu chvíli nevěděl! A ty jsi neměl ty schopnosti jako já? Ty jsi neviděl dopředu, že budu k něčemu? Ne. Já myslím, že mu to bylo jedno. Já myslím, že mu to bylo jedno. A to je snad ještě horší. Nevědět je přece mnohem lepší než lhostejnost. No, on to věděl, ale bylo by to jedno. Tati, bylo ti to jedno? Promiň, já se... Chceš to slyšet? Kurva, tak prostě bylo mi to jedno! Vystál jsem se na to, prostě. Vystál jsem se na to být otcem. Protože tvoje máma, přiznejme si to, prostě
No, přiznajte si to. Mě totálně... Výborně, ale... moderuješ. Výborně. Totálně mě nasralo. No ale přece, ona... počkej, tati, to přece nedává smysl. Když tě matka nasere, tak se přece nemusíš vystarat na děti. To je prostě absolutní nepoměr. To je prostě Minela. To je Liza Minela. To jsem zažíval se svou ženou a neměli jsme děti naštěstí. Lizou. Ježišmarja, já vlastně s Lizou opakuju to sem. Proč jsi mě vyvolal ze záhrobí? Já jsem tě nevyvolal, matka si prostě zakopla, spadla jí lokše, teď tak ta matka leží, má otevřenou hlavu, my jsme všechny zavolali dokonce ani doktora, protože je zajímavější, prostě je to tvoje zjevení, no? A já jsem teďka tady mám z toho prostě jako, co? To udělám já. Ty uděláš něco za mě? Co jsi to pro mě udělal? Ale prosím tě, já za tebe dělám celý život všechno, chápeš? Ty jsi na mě dal test, jak ten, zase ten klasika. Ježíš za nás hříchy, klasika, otec na nás hříchy. Jo, rozumíš, normálka. Prostě ty, dědičnej hřích znamená prostě predispozice od otce. Buď se na tebe vysere, nebo ti udělá všechno, co chce, ale tak je to blbě, že jo? Jo. A no, prostě já tady uzím hřebík. Ty strašně rychle uvažuješ, jako tohle to já tobě obdivuju. To je takový dár. Ano, to prostě to máš po mámě. Mně nic jenom nezbýval, protože jsem se nemohl stýkal normálně s lidmi, tak jsem neuvažoval. No a tady ty zbrží nějaký hřebí, který tady vezdí, já se snad ukřižuju. Sebe ukřižování, já o tom jsem uvažoval hodně často. No, ale moc dobře víš, že se neukřižuju. To jsou předvídáte. Ano, vím, že se neukřižuju, ale vím, jak jsem to taky zkoušel, vím, že kladívko můžu, protože sebeukřižování nedokáže nikdo, kdo má jenom 4 ruce, teda 2 ruce a 2 nohy, protože jedna ruka vždycky na míň. Neuděláš všecko, nemůžeš si zabít tu jednu ruku, chápeš? Ale když máš takové péro jako já, tak se můžeš sebeukřižovat, jak chceš, máš kladívko, vole, si vezmeš tady, vole, péro a mrno, seš tam, vole, seš tam, jo, seš prostě... Normální pohoda! A ty vole můžou přijít na Golgotě, a jo, tady si jen tu houbičku, tady jo, mám mrdo, tam až šup, jo, a tam se tebe můžou udělat, jo. To se nestane, já vím, no, to je fantazia, to je moje sexuální fantazia, hraje, tam rodiče matka představená, prostě, ale tam jenom tak chodí a šuruje, prostě. Hrozný. Co jsme to vyrostli? Má to cenu? Co? Život? Ne, to furt. No hele, říkal jste mi, že mám vyplavovat. Tak já vyplavuju. Já vyplavuju to, co ve mně je. A vy mi říkáte, má to cenu? Jako, no tak to si vlastně sere pro vlastní huby, pane. Ne. Já jsem si myslel, že to bude mít nějaký vývoj. Ano, vývoj. Vždycky jsem chtěl být vývoj. Vždycky jsem chtěl být prostě ten muž, který přinese toho kance na svých zádech. Že jo, že to má takový prostě jako silácký nádech, prostě takový vémola světa prostě. A přitom jsem se cítil jako prostě ve výmolu ve skutečnosti. Mol, a už zároveň to mol, vy ve výmolu, ano. Prosím. Chtěl bych dítě, a ne tento životní vítěr. Nechtěl bych vítěr hlavy, chtěl bych být životní vítěz. Ale já vím, že vítězství není splodit dítě, protože kam tě pošle dítě s tvým vítězstvím, když se nepostaráš. Nepostavíš garáž, nepostavíš garáž a hraješ jenom baráž. Frustrovaný chlapi jsou to nejméně zajímavé pro jakéhokoliv diváka. To vím. Proto jsem si koupil ve Frcu v Brně jednoho křiváka. A řekl jsem si, budu cool minimálně pro
generaci Z. Maximálně teda pro generaci Z. A šel jsem s tímhle křivákem na kloset. Já myslím, že na výlet. Na výlet. Já většinou chodím na výlet jen na kloset. A bývá to pěkná exkluze. Bývá to pěkná exkluze. Exkluze snů. Nějakým nedopatřením se to časově zase prolomuje. To je India, jiné ty to přišli v pravý čas, nepřišli, ale co měli přijít, tak přišli dřív. A to je, máme dceru, jmenuje se Senia. Nevím, ne, nebo jako je to na výběr, je to ještě věřitelné. Ale není rozhodnutý. Není to právě, nech to rozhodnutý, ale dal bych jí do ruky, jestli. Jestli si mě překvapilo, ale znamená to, že jsme nějak jako vyvolení, nebo že musíme někam utíkat, nebo... Ne, můžeme se tady. Ale spíš jde o to, jestli chceš zachránit náš stav. Já si ho. Chci ho zachránit. Já jsem ho nebo moc zapracoval. A teď bych se chtěl zeptat, jestli teda to dítě by se dal ochotná osvojit, protože ono vzešlo vlastně za šílenství. Ono se ho nezdá, ale já tě pořád ještě miluju. Není to slovo láska příliš silné slovo? Je to... Pro mě to tenké slovo. Myslím jako na to, co mezi náma dvěma... Ale jo, mezi náma dvěma je teďka propast mezi dvěma matracema. Matracená práce je to prostě úplně... Ale mezi náma může být Ksenia. Nebo whatever, jak ji prostě pojmeneme, jako můžeme si to klidně jako nějak vykomunikovat. Mami, mami, neposlouchej. Ty jsi z minulosti. Jsi mrtvá. Lízo, proč si mě měníš před očima matku? Oj, zastav to. Břehule, pomož mi. Jo, řekněte. Neměň se mi před očima matku. Říkal? Protože já jsem to řekl, protože jsem věděl, že mi to poradíte. Poraďte mi líp. Hoš. Jí. A jí tu lokši. Ona jí vlastně pokrývku hlavy. A kde je otec vlastně?
Kde je ten odcizený otec? Kam se vypáře? On se nás opravdu vyslal. Zase. Je zase pryč? On se normálně vytělil jako duch. Ale mu to bylo jasné od začátku. Ksenio, ty tady někde křičí. Ksenio, pojď se, pojď se. Ty logo. Ale mě se neposad, když přijde. Já jsem z ní úplně postraný, ale fyzicky ne. Je to jediný člověk, ze kterého... Já jsem se neposlal, když přišel fyzicky, ale duševně. A začíná mi nějaká empatie. No, kdo by neměl empatii k tomu, jak to kvičí, že? Fičanko. Nemáš hlad? Je to ona! Neboj. Lízo, tady maminka. Možná. Nebo... Jsi už tu sobou? Duchovní, maminka, doufám. Víš jo? Jsme tady dva, co teda? Budeš kojet lepší. To divočáček. Ale krásná. Po mně. Už se sklidňuje. Už saje. Nech si. Ať saje. Píše závěť, závěť mé hrůzy v hlavě, píše závěť umírá. Bude se to jmenovat Ksenia, nevím, nechám určitou volbu i matce. Mohlo by to být, mohlo by být třeba i Tom. Jak to nezáleží na genderu. Tom Sawyer, Sawyer, kouše Sawyer Dousy. Může to být Jožina. Jožina. Po tetě. Pojďme se usmířit s tetou. Pojďme se potetovat nějakými srdíčky, že rodina je vlastně základ státu. Rodina je základ státu. A mámo. A bez táty ne. Táto, ty zjevení, ty jedno. Kde seš ty jedno zjevení? Pojď se s náma usmířit. Ještě tu písničku hrajme do konce a přijde se usmířit táta. Pojď na místo činu. Ha, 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 ha. A udělali si dialog matky s tátou v jedné osobě. Teď to chci vidět. Udělali si podem si chledičky. Ženo? Otče? Tedy manželi? Ty jsi otec! Dialogické jednání. Já jsem matka! Máme Jožinu, nebo tvůj syn vlastně má Jožinu dceru. Co? Jak to dokázal? On se hodně snažil, je to Jožina snažina. Hodně se snažila! Snažil. Vy máte 90, babičko. Tak to jsem rád, konečně mohu v klidu spát. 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 Otče. Spát. Otče, ještě než usneš. Je to jako taková vacka, nebo je to šofinka, nebo navždy? Protože jestli je to navždy, tak bych se usmířil. S tebou, ne já sám. Přesně nechápu tohle gest.
On tě neobejmout. Já nemůžu blíž, protože mám erekci. Tak se k němu postav zády. To udělal on k nám a to nechci. Pojďme to dát i přes erekci. Ano, dobře, dobře. Tati, nezlob se, že to bude chvilku takhle trošku. Tak obpraš mu. Já tě obejmu. Obejmu tě svou saxánou. Obejmu tě saxánou. Všechny vás obejmu saxánou. A co na to, Joži? Ahoj, tati.